Při herecké zkoušce před natáčením se režisér Nikolájev zaměřil na setkání s Františkem Krieglem v Kremlu. Adrian Jastraban v úloze Husáka jde za internovaným Krieglem v podání Tomáše Töpffera, aby ho přesvědčil k podpisu. Jastraban pojal Husáka jako přátelského muže a po skončení Petr Nikolájev kroutil hlavou a říkal: kdybys takhle přátelsky přišel, možná by to i podepsal. Husák byl chladnější a Jastraban se v mžiku proměnil do studenější polohy až mrazilo. Tento výjimečný herec vás doslova uchvátí v roli Gustáva Husáka.